Tak pěkné ráno. Já jsem rád, že tady potkáváme. Na začátku vysvětlím, jak to vzniklo. Já jsem před, nevím, 4-5 lety koupil od Cesty za snem, kterou tady zastupuje Herman Wolf, trenažér handbiku, na kterém jsem párkrát jezdil a jinak mi na to sedal prach, takže jsem se už před 3 lety domluvil s Poslaneckou sněmovnou, že ho propůjčím. Bohužel přišel covid a byla různá omezení, nešlo to sem dát, takže teďka už jsme dávno po covidu naštěstí, všichni poslankyně a poslanci jsou určitě v dobré formě, takže jsme se tady s vedením sněmovny a pod záštitou paní předsedkyně jsme se dohodli, že to teda realizujeme nyní. O co jde? Jde o to, že propůjčím Poslanecké sněmovně ten trenažér handbike, který bude tam, kde je u klavíru, a jednotlivé poslanecké kluby budou mezi sebou soutěžit, kdo najede více kilometrů. Mají dohromady na to hodinu, kterou nasbírají během toho týdne. Jestli to odjede jeden poslanec celou tu hodinu, se tam bude smažit, anebo se poslanci budou střídat po minutě, je strategie jednotlivých klubů. Ten, kdo vyhraje, dostane cenu, jede se o pohár Patrika Jahody. Ty cíle jsou tedy dva. Jednak je tedy ta soutěživost mezi poslaneckými kluby a zaměstnanci Poslanecké sněmovny. A ten druhý cíl je podpora rodičů nebo matek, většina samoživitelek, ale nechci z toho vynechávat i otce. S tím, že my jsme získali nějakých 7 organizací, které si teďka vylosujeme, každý klub, ten pro ně bude jezdit a sbírat ty finanční prostředky. Ještě jsem to totiž neřekl, že každý poslanec, který se toho zúčastní, tak přispěje minimálně 500 korun. Takže ten cíl je jednak soutěživost mezi kluby a druhá nějaká charitativní účel, ale také i medializace, upozornění na to, že jsou i mezi námi handicapovaní sportovci a že si zaslouží naši podporu. Takhle si myslím, že ve stručnosti jsem popsal celou tu věc. Jak jsem řekl, bude to u klavíru, bude tam po celý týden, kdy se bude konat poslanecká sněmovna. V případě, že se ten nápad uchytí, tak bychom se k tomu mohli tady pravidelně vracet při schůzích. Myslím si, že my, co se tam sedíme celou dobu, tak se chceme i trochu protáhnout, takže by to mohlo být docela dobré. Je to jenom taková práce rukou. Tak, tolik na úvod.